Já už vám to řekl, že nahrávám? Jo. Jo. Ok. Aby dal Aztek. Aztek je na hovno, nemoc velký. Hej, jak you lost connect film server, pičo? On přišel retry, protože on ty Jo. cheaty dal na 0. No teďka to bude divné, ale... Pardon, ty jsem přidal do vody. Oni už tam jsou? Jo, ale to nevadí. To nevadí. Ne, vůbec to nevadí, vole. Najdi nové, já toho kiknu. Jo, Ne, kikněte ho. nekikni ho. Jo. Kikuj ho, K pičo. čemu? No tak ne, ale jak něco napíšu, jak ho kikně, vedej mu ban. Teď už. Ne, dobře. Jsem ho No tak kiknul. si hledej další. Ale tak pičo, hej, mě teďka úplně pičo kolorkujou, vole, zbraně, vole. Úplně takové zvýrazněné, vole. A ty nechty, pičo, takové stříbrné, to bych hned prodal, kdybych byl Rom, vole. A on se může stejně připojit přes retry, vole. Taky. Dej mu ban normálně, ty nemůžeš banovat? Ne, já jsem změnil ale to heslo. Když si já retry, tak mu to napíše bad password. Jo? Jo. Ok. No Hej, tak no najdi tak enemy. kikni ho, ale on tu je Najdi ještě. si je sám. Není tady. Aha, hej, tak najdi Kunčovte, ježíš, vole, nezdržuj Tak já to, to pičo, najdu. nahrávám, no tak dělej, vole. To je bude úplně, vole. Zabij ho ty kana, vole. Mezi očí, pičo, bleskem, vole. Takový Počkej mi, skripter, vole, vole. connect. To je skill. Ať já mám pičo, jaký skill, vole. A pak mi musíš aj Míku poslat na ten, na... Ty vole, hej, kdybys viděl Kunčovte, jak u mě vypadáš, počkej, to musím vyfotit, vole. Jak se v tom v CSku dělají screeny F? F12. F12. Nebo F5. Hej, tak stůj, pičo, nehýbej se, vole. Stůj, hej, stůj, Kunčovte. Nebudu stát. Teďka stůj, kurva, nebo tě zabanuju, ty špíno, vole. Ne, stejně to neumíš, vole, skáčeš jak postih, vole. Stůj, hej, já ti chci ukázat, to vypadá jak pičo, jak kdybys měl úplně nějakou stříbrnou vestu, vole. Hej, stůj, prosím Tak já tě. postojím. Jo. No, ale na slunkodí, tam trošku na to slunce. No, tam. Teď mi to frýzlo, dobré. Co mám, vole? Já nevím, jsem Ne, sexy nebo co jako. počkej, teďka, ještě jednou, stůj, nehýbej se. Mi se úplně nějak buglo to CSko, víš co, takže tam je to, takže ho vidím úplně tak stříbřitě, vole. Jo, to je nice. Postříbrnovaně, vole. A ty zbraně, když vás mám prostě v tom, tak úplně nechty pičo září, víš co, vole. Jo. A, hej, ale dej free ten, já se nemůžu teďka jo, už můžu. Už je live? Není live, ne? Ne. Dej live. Jo. To jsou Češi, ne? Zeptej se, jestli CZ nebo tak. To nebudou Češi. Nevím, ale to ník. No, vole, A Němci. Pičo, předtím tam ti byli Němci, já jsem mi napsal, ne? I I don't don't like Gen, like- a priori why, a já vole. Because I don't like Stalin and Hitler. A co se z nich ptal? Ne, já jsem mi řekl, že nemám rád, vole, Německo. Jo, Oni se mě zeptali proč, jakože nemám rád Německo a Rusko. jasně no. Pičušak, Ruši, vole, Poláci a Němci jsou feedery a zasrančí tři, vole. Jo no. Proč se odpojil? Ty vole, teďka byl na tom, ne? Na tom se jeden meč. Je na jeden CT hacker. spawnu. Byl tam hacker, ne? A Říkal. on No. měl autoshot, skripty a ještě měnil jména, vole. Hej, to na 1.6 se dělal ten... Kokot. Takový cheat, já teď nevím, jak on se jmenoval. No prostě on tím mění úplně furt jména, ne? No, však to ale právě, úplně, vole. úplně každou vteřinu, víš co, vole, Tak ti jo. to měnil. Furt. Úplně a takové jména, BDS, motherfucker a tak, víš co, vole. No však on to měnil na ty jména, co byli hráči na serveru, vole. Hej, dojeb, je Takže na tom. takže u to dveří. nešlo, vole, ho vybanovat, ne? Jasné, no. To musel dát nějak na IPinu nebo co? Hej, napište mu, kde je ten jeho, vole. Typ.
Vás. Teďka jde na long. Ej ty vole. To stejně nemá cenu. Jenom jeden. Ne, tak jde schody. Schody jde. Schody vole, hej, cipe. Jo. Počkej. On tam kemp bachá, že hečko. Teď tam vychází zase, vychází teďka, teď. No. Teďka jde na schody, schody. Už tam jde, už vychází. Dobrá jednička, vole. Level, vole. Lol. No Ty tak myslíš, najdi že mám další. aimbot, ne vole. Najdi Kokoti. další kunčovte. Já. Nebo ajmík, Najdu. dělejte. Už máš někoho? 3 mi napsali. Jeden mi napsal hej. Hej jo. Kokot. A nebo píšou play vždycky, jo. On chce denuk, tak já to změním. Nuke chce? Ale já ho nechci. Jo. Dej ten nuke, Tak to vole, si bude, kokot. Furt budou Das 2 píchat to mě šachty, nebaví. vole. Jo. Pičo, Das 2 už je tak ohraná, vole, že. Já nechci dást. Však ne, Chceš však chce asfalt, nuke, že vole. je, kokot, vole. Ne. No chce Azteka, vole. Nebo Itálii aspoň. No pičo, jaké unbalanced mapy, vole, to by ti nehráli, jo. A co to tam vystříváváš, pičo, do té země, jo. Hlavu. Jak unbalanced mapy, vole. Prostě jakože unbalanced, že tam je vždycky ve výhodě jedna ta, vole. Vždycky je tam jedna ta, jakoby, Nechápu. frakce. Co? Cože? No jakože prostě CTčka, prostě buď to tam mají CTčka, no tečka tu výhodu, vole. Třeba u toho, víš co, Assaultu mají výhodu tečka, Itali výhodu tečka, takhle. Však jsme je dávali. I oni nás. A jak vystelami, vole. Pařba jsou z TV, vole. Se připojil. Kunčov, ty nejsi v kalbě? Ne. Moc velká lama na kalbu. Jo, že. V kalbě je pičenom nejlepší hráč, vole, Pařba Swords TV, vole. Jak bodlí, vole. Nejde, co? Kokot. Chcípni. Buzerant. Jde malá stav, vole. Hej, kde malá stav, se zeptejte. Jde. Napiš to ty, Na vole. Ačko. Unimo je. Unimo, teďka plantí. Počkej, čekuje to Unimo. Už plantuje. Plantnul. Jde do Unima. Tak. už Ačko ne. nebo Bčko? Bylo to Ačko. Unimo Sečko. je na Ačku, vole. Tak gadať. Dobré. Počkej, jdou, stále jdou, bomba AFK už běží. Teď jdou, stále jdou, přeházejou si bombu, jdou, půjdou na A. Půjdou píchnout šachtu, píchli šachtu, jdou B. Jeden kempí v tom, v šachtě. Jeden už je dole za dveřma, teďka je dole ve dveřích. Když vyjdete z šachty nalevo jsou ty dveře. Takže když jdeš z toho, tak napravo. Což ty? Ne, tam no, počkej, střel po něm. Hej bacha, ví kde jsi, Kunčovte. Jo. No, tam. On tam čupí, vole. Jakoby... To je kokot. Si dělá prdel, ne, vole. Počkej, teď jde do Si šachty, nemohl jde do říct, šachty, že jde do je za šachty. dveřma? Jde do No. šachty a je na A je. A jde zpátky dolů do šachty jde zase.
Má bombu. Je v šachtě. Bacha. Tak vy jste gumy, jo. Tak No. to jo. Už mají AKčko oba. A řeknu, oni budou asi teďka píchnout, tak jeden to. Jděte před ty dveře někdo, já vám když tak řeknu, kdyby tam šel. No, počkej, se nějak zatočil jak nějaký cheater. Tak a teďka otvírá dveře. No, Ty vole, si dělá jde už šachtu. prdel. Jdou píchnout. Jo, Přijmu na hlavu a píchaj. nic. Kempí tam v šachtě, kempí v šachtě. Jsem ho viděl. Počkej, on tě asi taky viděl. Ne, počkej, furt kempí. Oba kempí. Wow. Tak gráč. Jsem selek. Pičušok, radím, vole, vy jste lamy. Tak a on tam neumíte zabít. kempí, vole, a teďka tam prostředí a jde. Prostě neumíš, jo. Počkej, jdou zase asi píchnout jdou. Počkej, no jdou píchnout oba. O. Super. Zupa! 0-3, vole. Bacha, vole. Už tom. Má 28 HP, nice. A druhý je v té druhé šachtě, vole, neprostřelované. No. To s to jdou píchnout, ne? Počkej, jeden má vypo a pojď asi přes venek. Počkej. Jo, jeden jde venek, bacha má vypo, takže tam nechoďte. Oba jdou venek. Oba venek. Pokempím. Furt to je teďka za červenou. Teďka půjdou do toho na A, bacha. No flash, Počkej, jo. bacha má vypo, teďka už tam běží, počkej, je tam s Diglem. Teď tam běhává s Diglem. 3, 2, 1, teď. Asi flashli, nice. Nice. Vem to vypo. Mě, vole. Nice. Neumí hrát vůbec. A proto je to 3-1, vole. Začíná naše éra, vole. Ty pičo. 12-3 to bude. Myslíš ty mé? Jdou Vím. Unimo. To je kde Unimo. Unimo to je Beta. ta bedna, Boda. vole. Jeden je Unimo, teďka bude vykoukávat. Ačko. Bacha. Míří ven na z toho Unima. Je tam ještě jeden, počkej. Za tou šachtou. Vím. Za tou no tam. Nice. Ty vole. Vůbec Ale neumí. nedostal flash, no. Of course napiš, vole, Steam VH, vole. Počkej, jeden jde. Asi jdou to píchnout. Počkej. Ne, Unimo jeden. Vykoukává už. Oba Unimo. Nahitoval se na Nechoď tam. 34. Počkej. Teďka jsou v tom stínu. Jsou ve Jo. stínu. Tam hodím flash. Počkej. Jeden je tam nahoře, když vyjdete ze stínu. tak Jo, počkej, teď vím. jde rampa. Jde rampu. Oba jdou rampu. Počkej, jdou vám na žebřík, jak tam jdeš nahoru, počkej. Zahodil bombu. Hodil mu ji tam dolů, ten dole jde plantnout. A ten nahoře vám jde tam nahoru na ten žebřík. Takže píchnu. Ne. No, Jaký jeden je na žebřík? Bčku a plantuje a nahoře tam, jak jdeš prostě na to, na velkou. Aha. Teď píchl a jde mu na Bčko. Dolů. Bacha, vole. Říkám, Ty teď vždyť. píchl, vole. No ale kde? V šachtu asi, zhora, vole. Počkej, nice. A druhý je v šachtě. No v jaké? Počkej, ne, tak on je dole. Bacha, vole. Tam je, vole, dole. Nice. Bacha, vole. Nice. Říkám, začíná naše éra, vole. Počkej. Už Jeden jenom rushuje, 9. asi půjde Unimo, nebo píchne. Asi Unimo. Jeden z kempí na spawnu s bombou. A druhý jde. Počkej. Tak jde, Unimo.
Bacha, vole, kempí ve stínu, jakoby. Nice. Bravo, vole. Já jsem báhala, jestli to je Druhý? Aimbot nebo A ne. počkej, druhý je nahoře na střeše, když vycházíš ven, tak je nahoře na střeše. On tak kempí, vole. Jo no. A má jen Glocka. No. Ty Bacha, puc. teďka je tam trošku, no, viděl tě. LOL. Nice. Já jsem ho viděl, vole. Ne, dobře zakuchl, piče. No, říkám na Shera. Počkej, jeden zahrál Eko a má Vipo, druhý má Kalacha a jdou venek. Oba venek. Jeden No. Vipo, jdou na silo. To je kde? No to je to žluté velké, vole. Tam nahoře, víš co? Jo. Jak se na to musí vyskakovat. Tak, tam jde ten s Vipem nahoře na to silo. Na silo jde s Vipem. No tam, od tam a nejmíř. Už to. Už tam je někde. No, ale druhý je na střeše. Chcípni. 45 nahitoval toho, co má to silo. Na tom silu teda. Kdo? Já? No. Bacha, vole, zabil. Bacha. Ej, bacha, Kunčov, tam tě vidí. Teď na tebe namíří Je, s to Vipem. smoke. No. Zaflashoval to. Bacha, vole. Jsou oba na tom, jeden je na silu. Ne, počkej, už jsou oba na střeše oba. Bacha je tam teď vypař. Bacha, jde ti tam rašnout. Backni to, za červenou jdi. Nice, tam. A míř, oni už nejsou na silu. Jsou tam oba za kravicama. Bacha, teďka jde ti na červenou. Lol. Na červenou jde. Jsi ho neviděl? Ty vole, Ne, jsem neviděl vůbec. ty vole. si cip. Počkej, jdou, jeden má Vipo, druhý, ten s Vipem je AFK a jeden jde dovnitř, asi půjde píchnout nebo Unimo. Jdu Jde mu záda. Unimo jdou. Mají oba Vipo, jeden v Unimu je s Vipem. Viděl tě. Dobré. Ty vole, lol, nice, čofte. Já myslím, že ho nedám. Volek. Stačí 3, jo. Počkej, jeden jde do Unima asi. Počkej, teď mu to laglo, tak. Píchaj. Jeden píchl. A kempí v šachtě. Tak řeknu ne, že je tam. Tak to jsem nevěděl, vole. Jeden kempí v šachtě. Zaflashoval to, vole. I sebe, vole. Bacha, jeden jde do Unima. Je v Unimu. Teďka vychází tím malým okinkem z Unima a jde do šachty jde. Bacha, jde do šachty. Ty vole, jsem se lekl. Co zrovna přeběl? 5-5, vole. Počkej, jeden jde. Oba jdou dovnitř. A do Kam? Unima, jeden jde do Unima. Ne, počkej. Jeden jde rampu, jeden Unimo. No, tak bude kempít zase. Kempí taky. Počkej, už ti tam bude vycházet. Jo. Jo, počkej si. 3, 2, 1. Ví o tobě, no on ví, že jsi tam. Teď tam naběhni, teď on, bacha, vole, haže hečko. Teď, no. No. Ty, Kde jak je? jsem říkal teď, ty pomalu reaguješ, to Kde možná je? odezva. Je tam jakoby jdeš to na rampu. Počkej. Už míří na tebe, bude tam mířit na tebe, bacha. Víš, že tam si, flash. Ne, nedostal. Bacha. Kempí tam. Píchni hasičák. Bacha, háže ti tam flash. Tady je. Já prdel, no vole. zoom, vole. Však jsem mu dal hlavu. Je na FK. Vyhodil Vipo. Dobré, mám ho zase zpátky. No to Druhý jde do... asi píchnout. Nebo ne, Unimo. Je v Unimu. Ve stínu v Unimu. Teď jsou tam oba, jeden jde píchnout. Nice.
Bacha, jeden tam na těma pytlama za tebou, bacha. Nice. Kde byl? Nevím. Nevím. Za těma pytlama byl nahoře. Jo, aha. Lol. Borec dal tomu headshot, vole. Oni se střívají do sebe navzájem, vole. Jeden má 15, druhý má 88, vole. Teď už má 15 a 58. Počkej, oni to nějak, oni se posekali na spawn, oni se tam zabijí, vole. Počkej, No, bacha, jeden jde to. Oni jsou tam furt jakoby. Bacha, vole. No ještě je tam 15 HP, vole. Zabil jsi. Granátem, vole, nice. Pěkný nej. Ještě 2 kola. Jeden jde. Počkej, jdou oba, ale jdou teďka. Jdou píchnou. Teď bacha. Nice. Kde vydáme? Teda 6. Počkej, jeden si vzal P90, jak to bude asi rushovat. Jo, rushuje, asi jde píchnout, jdou píchnout asi, s P90 tam běžel. Tak už tam čekej, vole. Ne, jdou rampa, vole. No, co si myslela, že půjdou. Bacha, už tam vybíhá. Jak ví, vole. Ano. Dobrá, vole. Škoda, jsem to neviděl. Ty vole. Nice hack píše, vole. Píše nice hack. Počkej, je dole na Bčku. Teďka jde tam z šachty v chodbě, vole. Je v šachtě. Ne, teď šel do šachty, je v šachtě. V té levé. No. Ty vole. Jsem byl 4 APčka. A tam to byl dobrý halus. To bylo, však on psal, vole, nice hack. Napsal hack? Jo, prý nice hack. Však už to je to, 15 kol, vole. Tak si ještě jedno. Ne. 15 jo. Počkej. No tak ne asi. Jelej, vole. Lol, 800 to přidali předtím. Vole. První kolo jděte to píchnout. Nebo já vám řeknu, kde půjdou. Tak. Tak kam jdem? Počkej. Pích. Dobré. Jdou na žebřík, jeden jde na žebřík. A druhý jde ten rampu. Žebřík a rampa. Bacha míří na vás, když pícháte. No, nahoře. Asi. Ty vole, nahoře říkám, Ajmíku. Kde nahoře? Jako na velké? Pravo nahoře, no tak jasné, vole. Ne, on nebyl na velké, on byl nahoře na těch rampách, mali. Aha. To je jasné. Bacha, vole, jeden ti jde záda. No, vem tu bombu a jdi to. Jeden ti je záda, vole. Tam, dej ho. 20, nice. Nechoďte píchnout, jděte rampu, vole, ten co chodí rampu je plný noob. Počkej. Tak to jsou oba. Jeden jde venek, jděte rampu, vole, jeden jde to venek a druhý jde to. Jděte rampu. Počkej. Nikdo tam není? Ne. Teďka ale už vám jde záda jeden. Oba už vám jdou záda. Honem plant. Kde u tě? Jo. Jele. Už vám tam jdou, už počkej, ne, teď 3, 2, 1, teď vám tam jdou. Už vám tam jdou. Bacha, jeden má 5-7. A druhý jde hned, za ním druhý. Teď. Lol. Vole, co se sekl to vyjebané zabradlí. Z toho levého jde od tebe. Počkej, z levého půjde. Kokot. Teďka z pravého. Nice. Jo. Dáváme to, ještě 5 kol. Už 3 jen, ne, vyhry, vole. Ne, je to 10. Aha. Kam? Nevím. Říkej. Počkej, jeden jde rampu, ne, oba jdou nahoru, oba jdou velkou. Tak je to aha, tak rampa. No. Počkej, už vám půjdou záda, počkej, jo, jdou do šachty. Jsou v šachtě, jeden je v šachtě, když vycházíte, tak v té pravé, naproti vám. V té pravé naproti vám, jo, tam. 1 HPčko má, teď jde do té zadní. Bacha je tam, vole, z té zadní. Já to jdu plantnout. Jo, plantní, on nemá šanci. Jde do dveří, bacha, vidíte, vole.
No, Tyjo. stihl jsem to plantnout, no. Jo, je ve dveřích, vole. Ty to Má jedno nedal, hápečko, no. jedno hápečko. Dáš, vole. Hej, je v šachtě, v té pravé od tebe. Když se díváš naproti šachtám, nice. Jak úplně ví. Však napiš, vole, kdyby ti něco psali, tak kontrast, vole. Nenapiš kontrast, vole, co? To jako co? Nevím. Kont je jakože jasné, vole. Že máš zvyšený, tak vidíš. Počkej, jeden jde venek, Počkej, jeden jde ale venek. kontrast je kontrast, vole, já jsem tak- něco jiného. No tak to je Bacha opoj je ze tam. světlení, vole. Bacha, jeden je s vrtačkou na rampě. Teď za dveřma, vrtačka, vole, to je taková šítka. Říkej, kdy půjde, jo. Počkej, a jeden vám jde, oba tam jsou. 3, Kde jsou? 2, 1, teďka. Nice, ještě je tam jeden. Běž plantnout. Nemá flash, bacha, vole, Běž tam míří plant. s 5-7. Teď Jo. rašněte ho, teď on přebíjí. Teď No rašněte. tak, No Tak tak, teď už ne. Už vám tam půjde, hej, Kempí už vám tam. tam půjde. Teď, počkej, teď vám vyjde, teď. Nice. To je úplně prdel, vole. ne asi. Ještě 3 kola. Jo. Či jeden jde jeden má vrtačku, druhý má digla. Jeden půjde asi na velkou nahoru. Jo, oba jdou na velkou. Jeden No, jde tak rampu, ramp. jeden rampu, bacha, jeden rampu, vole. Už tě viděl. Je tam, vole, v tom. Bacha. A druhý vám půjde záda. Jde vám Plant. záda, bacha, jde vám záda. Je záda, teď. Nice. Bacha je tam. Má 49 HP. běž to Teďka plantnout. flashuje, bacha, Běž flash. to plantnout. Nedostal flash. Běž to plantnout. Teďka už ho dostal, Já jdu dáčko. Teď vám tam vyjde 3, 2, 1. Jde. Teď vyšel. Počkej. Už bekuje, bacha, vole, a spadl za ten traktor, spadl za No, ten ty vole. zvedač. Dělej. Defuzuje, dává fake defuz, bacha. Nice. Nice. Ještě 2 kola. Kokoti vyjebaní. To je prdel, vole. Julou. Počkej, má už jeden M4, oni hráli Eko. Jeden má M4. Jde na velkou, druhý jde rampu. No, Druhý jde rampu, bacha. S vrtačkou, Kde? rašuje. Teďka. Už tam. Kde je ten druhý? Bacha, druhý vám jde záda vám jde záda. Je ve stínu, nice. A druhý je s tou vrtačkou. já jsem se flashl. Na rampě. Bacha je na rampě Já ho teďka. obejdu. A dělej. Ale dělej, on je furt na... Bacha, už tam míří tam, kam jdeš. Bacha, hej, on má volek, vole. No vůbec, to kokot vyjebaný. Zabij ho. Hej, on úplně ví, vole, kámo. Má 26 HP, teď přebíj, jdi tam nej. Střílej. Nice. No ještě jedno kolo. Jeden má 5-7 a druhý má To mě USPčko. 5-7 USPčko, jeden jde na velkou, ne, oba jdou tu, rampu, bacha, oba rampu. Bacha, kempí Tak tam, za pokempíme tou tady. za tou krabicí. Plantím to, jo, Slyším ho. plantní. Hej, bacha, jde ti, už jdou. Oba jdou oba. Ne. Ty si kár, Kolik hej, mu bacha, zbylo? končovte. 21. Hej, bacha, Míku. Už tam jde, teď 3, 2, 1, teď. Nestřelej do toho tak. Řeknu ti, až bude vycházet. Hej, on ví, Hej, vole, příští kde mám jsi. Italii, jo? Jo. Bacha, on ví, kde jsi, vole. Si dělá prdel, ne? Volhek. Hej, moje příští mapa Italii, jo? No. Tak dali jsme jim šanci, no. Ale už jste vyhráli. Mám to změnit? Napiš GG. No. S nima Jebat. už nechoď, ale pičo. Teď mají VHčko, vole. On prostě úplně přesně věděl, kam má střílet na toho Aimíka, vole. Třeba Úplně je to prostě mak. střílel přes, Uvidíme. no jo, vole, přesně Uvidíme, na, vole. no to, vole. Přesně ho hitoval přes tou Unimo. No jo, ale Víš, on jako- teďka uvidí, že se připojil, vole. Jo, no, tak je kikněte, najděte nové. Počkejte.
Hej, tak já jdu ukončit teďka toto nahrávání a dám za znovu. Jo. Jo. A pičo, se musím nejdřív kliknout na ten server. Kurva, vole, to takým Tamagotchi Chcete? hraju. No, tak samozřejmě, že ale i CS mapy se nehrajou na mixy, vole. No, to je To ne, no. jednostatné. Nehrajou se D, Však vole. už se origin... Ok. Zabij ho! Kokot, no. Kikni a změň heslo. OK.